Den 812. Dnes přinášíme nové zprávy z Kupianského směru. Po období snížené aktivity, ruské síly v tomto směru opět intenzivněly své útočné operace napříč více vektory. Tento posun následuje po neúspěšné ofenzivě v oblasti Liman, která měla za následek zhrucení tamního ruského předmostí. Odpočatá a přeskupená ruská vojska nyní soustředí své úsilí na Kupiansk. Podle velitele Charkovské oblasti, Oleha Sinehubova, se Ruské síly pravidelně zaměřují na různé sektory podél linie Kupjansk-Svatové Kremina, aby identifikovali slabiny v ukrajinské obraně. Jejich primární zaměření je na oblasti Kislivka a Kotliarivka, obě jihovýchodně od Kupjansku. Kromě toho ukrajinský vojenský pozorovatel Konstantin Mašovec oznámil, že složky ruské 47. tankové divize dokončily přeskupení z Limanu do Kupjansku a poukázal na to, že většina jednotek 47. tankové divize je nyní rozmístěna v pozicích blízko Jahybne. Po více než měsíci pozičních bojů ruské síly obnovily útočné operace směrem na Kyslivku. Po několika dnech intenzivního bombardování si ruské jednotky zajistily kontrolu nad vyvýšenými oblastmi podél železnice, což vedlo k dobytí prvních domů v Kyslivce. Ukrajinští důstojníci oznámili, že ruské síly posílili své útočné jednotky dalším vybavením a čerstvými rekruty z trestanců čímž obnovili své regionální operace. Poslední zprávy naznačují, že se ruským silám podařilo převzít plnou kontrolu nad zbytkem osady, což naznačuje, že ukrajinské síly se potýkají s nedostatkem materiálu a personálu v horkém místě, které předtím dokázaly držet déle než rok. Ruské útočné úsilí pak mělo za cíl rozšířit jejich operační prostor útokem na Stelmakivku. Tyto pokusy však byly neúspěšné. Ukrajinský vrchní velitel, generál Oleksandr Sirsky, nedávno poznamenal, že ruské síly soustředily své primární úsilí mimo jiné na Stelmakivku a naznačil, že ruské jednotky dosáhly omezených zisků. Syrský uvedl, že ruské síly se pokoušejí využít svých výhod v letectvu, raketách a dělostřelectvu k dosažení administrativních hranic Luhanské oblasti. Nedávno zveřejněné geolokované záběry ukazují ruský útok na ukrajinskou pozici ve stromořadí poblíž Stelmakivky. Ruská pěchota se k pozici přiblížila vysokou rychlostí na dvou vozidlech typu Desert Cross 1000 čínské výroby, známých také jako golfové vozíky. Video je neprůkazné o výsledku tohoto konkrétního útoku, ale pozice byla později označena jako marginální zisk pro ruské síly. Pokud jde o severní část, když ruské síly přemístily některé oddíly do charkovské ofenzívy, ukrajinské jednotky toho využily zlepšení svých pozic u Sinkivky, severovýchodně od Kupiansku. Ruský bloger tvrdil, že ruské síly musely mírně ustoupit ze synkivky kvůli nedostatku personálu, což naznačuje, že prvky šesté kombinované armády byly z oblasti staženy. Na nedávno zveřejněných geolokovaných záběrech západně od vesnice Liman Perši jsou vidět ukrajinští pohradničníci, jak obsluhují minomety s extrémní přesností. Záběry zachycují, jak stráže metodicky připravují a střílejí z minometů na pozice ruské pěchoty. Poslední část videa ukazuje přesný útok kazetové munice nad ruskou pěchotou těsně u železniční trati. Další video, také z vesnice Liman Perši, ukazuje ukrajinské tankové jednotky zapojené do boje z krytého palebného postavení. Video zachycuje posádku tanku, jak koordinuje a provádí ničení ruského krytu provizorní chatrče, kde jsou ruské síly. Tank umístěný za přirozeným krytem vypálí vysoce výbušný náboj a zničí cíl. Výsledná exploze rozmetá trosky krytu což demonstruje efektivní využití obrněné palebné síly k neutralizaci nepřátelských pozic a opevnění. Třetí video obsahuje scény operací dronů 57. armádní brigády, které předvádějí jich pokročilé schopnosti dronu. Jedna sekvence ukazuje operátora dronu, který dovedně naviguje dron přes hustý lesní porost, identifikuje a eliminuje skryté ruské síly. Tyto operace dronů zdůrazňují inovativní taktiku a technologický náskok brigády v moderním válčení. A jako by to k podkopání ruského útočného úsilí nestačilo, ukrajinské síly nedávno zasáhly ruské vojenské cvičiště přibližně 80 km za frontovou linií v týlu okupované Luhanské oblasti. Nedávno zveřejněné geolokované záběry naznačují, že ukrajinské síly zaútočily na cvičiště jihozápadně od Možny pravděpodobně pomocí čtyř Atakams, což vedlo k hlášeným úmrtím nejméně 116 ruských vojáků po užitích vzácných a cených atakam stěsně po potvrzení schválení balíčku pomoci USA naznačuje vysokou prioritu Ukrajiny podkopat ruské útočné úsilí v tomto směru. Ruští váleční blogři tvrdili, že síly v Kyslivce se připravují na další útoky na stepovou novosevlivku a bezprostředně severozápadně od Kyslivky. Vojenští analytici uvedli, že navzdory těmto přípravám není Kyslivka součástí obrané linie, ale ukrajinským předmostím na vyvýšeninách držených Rusy. Ukrajinská obrana je umístěna na vyvýšených oblastech západně od Kyslivky, což představuje vážné potíže pro další ruský postup. Celkově ale zůstává situace v regionu napjatá. Pokud se Rusům podaří provést byť i nepatrný postup, ukrajinské síly mohou být postupně zatlačeny k řece Oskil, což značně stíží obranu této oblasti. Rozdílný vývoj popsaný u fronty je navíc nutné zasadit do kontextu nedávné ruské ofenzivy v Charkově. Různí vojenští analytici se i nadále domnívají, že vzhledem k původně nasazeným silám lze charkovskou ofenzivu považovat za směr rozptilující pozornost, zatímco směr Kupiansk lze považovat za podpůrnou osu pro úsilí nadále na jich, zejména směrem na Sloviansk a Pokrovsk. Tyto směry mají za cíl postoupit k úplné kontrole Doněcké oblasti a mohly by být primárním cílem očekávané ruské letní ofenzívy této perspektivě by obě ruské ofenzívy v Charkovské a Kupianské oblasti nebyly ničím jiným než přípravným úsilím o natažení frontové linie a odvedení cených ukrajinských zdrojů z Doněcké oblasti. V každém případě se očekává, že brzký příchod americké pomoci na frontu pomůže ukrajinským silám řešit současná materiální omezení a otupit probíhající ruské útočné operace. Kromě toho se očekává, že tato podpora nejen zvýší okamžitou operační efektivitu, ale také přispěje k dlouhodobé stabilizaci a bezpečnosti region.